Vážení diváci, vítám vás u zpravodajství 45. týdne, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Prezident republiky vyznamenal Josefa Kalbáče. Oblastní kancelář odtajnila jména úspěšných osobností v roce 2019. Skončil slovosled, druhý ročník dnů poezie a mluveného slova. 101 let uplynulo od doby, kdy vzniklo samostatné Československo. Památný den 28. října si lidé připomínali v České i Slovenské republice. 28. října slavíme náš nejvýznamnější státní svátek – vznik samostatné Československé republiky. Vznikla poté, co skončila první světová válka a Rakousko-Uhersko se rozpadlo. Ve Strakonicích přišli oslavit tento významný státní svátek a uctít památku padlých zástupci města, politických stran a společenských organizací, hasiči, vojáci a skauti. Slavnostního aktu se zúčastnila také celá řada strakonických občanů. Následující den se v Lipkách uskutečnil slavnostní nástup, kterým si vojáci a občanští zaměstnanci útvaru také připomněli 101. výročí vzniku samostatného československého státu. Někteří vojáci během slavnostního nástupu převzali medaile za službu v ozbrojených silách České republiky. U příležitosti oslav 101. výročí založení Československa ve Vladislavském sále na Pražském hradě byl mezi 42 vyznamenanými také Josef Kalbáč, který od prezidenta republiky Miloše Zemana převzal medaili za zásluhy prvního stupně. Politická kariéra křesťanského demokrata Josefa Kalbáče začala ve Strakonickém okrese po sametové revoluci. Aktivně vstoupil do komunální politiky za KDU-ČSL, byl přednostou okresního úřadu a nakonec i senátorem za 12. obvod, který zahrnuje celý Strakonický okres a ještě části Píseckého a Prachatického. 30 let úspěšné práce pro jihočeský region, k němuž se hrdě hlásí, kde je doma, kde má své kořeny. Co všechno mu ve slavnostně naladěném Vladislavském sále prolétlo hlavou, když za svou práci obdržel vysoké státní vyznamenání. No a přitom vám proletí hlavou všechny ty myšlenky za těch 30 roků, co jsem na té politické scéně, a ne na politické, ale také na hospodářské, na společensko, kulturní, to patří všechno k sobě. Co se podařilo všechno vykonat a realizovat, a tak si říkáte, tak teď dostávám to vyznamenání a probíjíte si hlavou, co všechno teda se za ten život podařilo, v čím všem jsem se angažoval, a tak si sám sobě dáváte takovou otázku a současně odpověď, zda skutečně to vyznamenání dostávám zaslouženě a zda si ho zasloužím teda a v duchu teda za něj jako poděkujete, že jste ho nakonec dostal. A hned vás napadne, ano, ovšem na tom se také podíleli všichni ti, se kterými jsem měl tu čest spolupracovat za těch 30 let, kteří realizovali některé ty věci, kterými jsem pomáhal na svět ve všech těch oblastech, včetně, já nevím, povodňových škod a tak dále a tak dále. V příštím zpravodajském bloku Strakonické televize se s Josefem Kalbáčem ohledneme za 30 lety, které uplynuly od sametové revoluce. Oblastní kancelář Jihočeské hospodářské komory ve spolupráci s městy Strakonice, Blatná, Vodňany a Volyně zveřejnila na Fórum podnikatelů Strakonicka výsledky ankety vyhlášené v roce 2019 v kategoriích Významná osobnost, Významný rodák, Významný živnostník a Významná společnost. Významnou osobností Strakonic se stal sportovní traumatolog, ortoped Petr Zeman. Narodil se 1. srpna 1977 ve Strakonicích. Je vedoucím lékařem nově otevřeného artroskopického centra ve fakultní nemocnici v Plzni, které se specializuje na artroskopické operace velkých kloubů a léčbu sportovních úrazů. Je klubovým lékařem plzeňské Viktorky a lékařem A-týmu národní fotbalové reprezentace. Absolvoval řadu odborných stáží a kongresů v Evropě i Spojených státech, přednáší a působí jako lektor na specializovaných kurzech a kongresech doma i v zahraničí. Ve svém oboru se v loňském roce stal jedním z nejmladších docentů v České republice. Tak je to samozřejmě pro mě velká posta. Musím říct, že mě nominace mile překvapila, nečekal bych, ani jsem nevěděl, že takovéhle ocenění se ve Strakonicích udílejí.
a potěšilo mě to. A i když jsem říkal už při mém rozhovoru při udílení té ceny, že si myslím, že ty Strakonice mají spousta zajímavějších lidí, ale nicméně bylo to pro mě vlastně příjemný, musím říct. A celý ten večer byl je bezvadný. Slavnostního ocenění v rytířském sále se zúčastnili také manželka úspěšného lékaře, jeho dva synové a rodiče. Atmosféra byla vynikající. Prvně jsem se ocitla ve Strakonicích na této půdě a měla jsem takové někdy až chvilkami rozechvěné pocity. Někde to tam zašimrá, když vidíte, že vedle vás sedí i syn, který tam bude oceněný, a trošku to i s tím srdíčkem asi něco udělá, protože si myslím, že takhle mladý člověk, když dokáže to, co vlastně dokázal, tak všechna čest. Líbilo se to i staršímu synovi, který se nám zády ke kameře svěřil se svým pocitem. Bylo to hezký a jsem rád, že tačka tohle dokázal. Petr Zeman i přes velké pracovní vytížení využívá každé volné chvíle k návratu domů. Do Strakonic se vracím rád samozřejmě, je to pro mě určitým způsobem relax, protože tady vypnu, potkám tady svý kamarády, potkám tady vlastně lidi, kteří se nebaví o medicíně, a je to prostě pro mě změna. No. Podle statistiky, kterou si Petr Zeman nechal ve fakultní nemocnici vytáhnout, s překvapením zjistil, že od roku 2003 odoperoval 273 pacientů ze Strakonic a asi 2500 jich navštívilo plzeňskou ambulanci. V rytířském sále Strakonického hradu byl jako významný rodák oceněn dirigent a houslista Oldřich Vlček, který se narodil 21. září 1950. Oldřich Vlček například založil soubor Virtuózy di Praga a vede soubory Virtuózy kvartet a Virtuózy sextet. Je zakladatelem a organizátorem mezinárodního festivalu Pontes. Samozřejmě každé ocenění člověka nejenom potěší, ale i zavazuje. A já jsem si dneska uvědomil, že by bylo asi dobře do budoucna přemýšlet o tom a propojit víc to setkávání se Strakoničáky tady, protože my tady občas hrajeme rybovou mši a věřím tomu, že se mi podaří s kulturním centrem tady nebo s městským kulturním střediskem navázat úzkou spolupráci v tom, že si myslím, že Strakonice by měly vstoupit a budu rád, když vstoupí do jihočeských Pontes, to jsou ty mosty mezi městy, kde bude 12 jihočeských měst. Oldřicha Vlčka doprovázela zpěvačka Michelle Katrak, která na závěr oficiální části zaspívala. Významnou společností ve Strakonicích se stala akciová společnost ČZ Strakonice, která v letošním roce slaví 100. výročí svého založení, a významným živnostníkem Petr Šefl, který v roce 1992 založil květinářství Oáza. Termín 14. prosinec 2019 určený pro opakované volby do zastupitelstva města Strakonice se blíží. V souladu se zákonem se rozlosování čísel volebních subjektů do kandidátní listiny uskutečnilo poslední říjnový den ve velké zasedací místnosti městského úřadu. Čísla pro jednotlivé volební strany byla losována v pořadí, v němž byly v řádném termínu odevzdány kandidátní listiny. Politické hnutí ANO 2011 číslo 6. Politické hnutí Strakonická veřejnost číslo 7. Koalice politických stran TOP 09 ODS KDU ČSL číslo 8. Politická strana Volba pro město číslo 9. Politická strana Komunistická strana Čech a Moravy číslo 4. Politické hnutí Jihočeši 2012 číslo 5. Politické hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD číslo 2. Politické hnutí Trikolóra hnutí občanů číslo 10. Politické hnutí Změna číslo 3. Politické hnutí Národní obroda číslo 1.
Kandidátní listina pro opakované volby konané dne 14. prosince 2019 bude ve formátu A3 oboustranná. Na každé ze stran bude po 5 politických subjektech dle pořadí vylosovaných čísel. Zveřejnění kandidátních listin je výhradně v gesci samotných volebních subjektů. Ve Strakonicích se uskutečnil již druhý ročník Dnů poezie a mluveného slova. Odehrával se na několika místech ve městě pod názvem Slovosled. Ve Strakonicích se před časem zrodila originální přehlídka mluveného i psaného slova. Jedná se o slovosled, neboli sraz nad slovem. Vzniklo to naší loňskou spolupráci s jednou francouzskou organizací, která pořádá tam u nich festival poezie. A my jsme, jelikož jsme byli ve vzájemných vztazích, co se týká jako nějaké finanční podpory, tak jsme vlastně chtěli nejdřív zrcadlit ten jejich projekt, aby jsme spolu mohli nějak spolupracovat. Nicméně ve finále to dopadlo tak, že jsme si uvědomili, že festival poezie ve Strakonicích by zřejmě neměl takový dosah, jako trošku širší pojetí. A vlastně od té poezie to došlo až k tomu, co je to dneska. Po celý týden se během slovosletu konaly uzavřené specializované dílny, jejichž účastníci se v nich učili pracovat s hlasem, přednášet, improvizovat nebo porozumět tvůrčímu psaní. Program byl přizpůsoben i pro rodiče s dětmi. Například ve společenském sále Schmidingerovy knihovny si děti mohly vyzkoušet jednoduchou výrobu papírových maňásků a zahrát si s nimi divadlo. V rámci slovosletu se ve Strakonicích objevil i americký spisovatel Robert Fulghum. Svůj nejnovější román Opravář osudů, ve kterém se zabývá základními otázkami lidské existence, představil formou scénického čtení ve Schmidingerově knihovně. Autor až s českým smyslem pro humor nakonec své posluchače vybídl ke společnému zpěvu. Festivalovou tečkou, a dodejme, že skvělou, bylo improvizované divadelní představení souboru se zvláštním názvem 20 000 židů pod mořem, které se odehrálo v upraveném prostoru kdysi školní jídelny na ostrově. Poněkud kontroverzní název souboru přijala část veřejnosti s rozpaky a proto nám ho tvůrci představení sami osvětlili. Tak dobrý večer, my jsme soubor 20 000 židů pod mořem, jsme z Prahy, kde jsme se i složili před 4 lety. Děláme divadelní improvizaci, ten náš název neznačí nic s holokaustem, nemáme s tím vůbec nic společného. Vzniklo to takovou dadaistickou hrou, takže náhodou, kdy spojeme Žila Verna a ten prvek té náhody. Improvizační skupina 20 000 židů pod mořem je složená ze studentů Divadelní akademie muzických umění a konzervatoře Jaroslava Ješka, kteří při herecké improvizaci vtahují do hry prostor jako rovnocenného partnera. A jaké bylo strakonické publikum z pohledu tvůrců představení? Publikum bylo nádherný a navíc ještě ten prostor nabízí hrozně moc věcí, jako je to super místo. Děkujem za pozvání. Herci byli spokojeni i s akustikou a fandí záměru vytvořit na ostrově malou divadelní scénu. Druhý ročník slovosletu skončil. Budou mít pořadatelé sílu na ten další. To záleží na tom, jestli seženeme nějakou finanční podporu. My žijeme v podstatě tenhle festival a většina našich aktivit žije z grantů. Takže už přemýšlím o dalším ročníku, mám spoustu podnětů, spoustu tipů, zkušenosti, na čem zapracovat, co udělat třeba trošku jinak, aby to mohlo být atraktivnější. Naštěstí je Míša Sýkorová optimistkou a věří, že ve Strakonicích zájem o slovosled poroste i bez laciné podbízivosti. Vychovat si své publikum chce čas. Vážení televizní diváci, a to je z našeho vysílání vše. Na závěr vás ještě pozveme do nedalekých Katovic na koncert hudebního uskupení Bardolino Music, které vystoupí v Katovickém domě kultury 8. listopadu od 19 hodin. Bardolino vás během 80 minut na své pouti světem seznámí s kořeny lidové hudby.